Čau, vítejte na našem Desko kanále a dneska vám představíme hru o večírku švábů. Tak, jmenuje se to Disko šváby a je to taková malá karetka, ve které máte takovýhle roztomilý švábiky. Já nevím teďka, nakolik je to vidět na té kameře, ale tohle je třeba švábopatra, švábín hůd. Jsou to šváby prostě převlečení na maškarák do různých poměrně vtipných oblečků. A vtipná je vlastně i ta gameplay, ta hra je dost rychlá a poměrně zábavná. Zároveň o kolika hrách můžete říct, že tam je disco koule. My narození v 80. letech tohle rozhodně oceňujeme, hry, kde je disco koule. Dokonce i moje neteř, 12-letá, čau Sophie, řekla, když tohle viděla, tak to je cool. Fakt? A natočila to něco na Musical.ly? To zatím nevím, ale myslím si, že to určitě, jako pokud ještě nenatočila, tak natočí, protože když je něco cool, tak to musí být na Musical.ly a když je tam disco koule, tak je to cool. Takže jestli chcete mít cool hru a nebýt staří a nudní pro mladší generaci, tak byste měli mít hru disco koule. Přesně. Jak se to vlastně hraje? Hraje se to strašně jednoduše. Vy tady vlastně máte disco kouli a kolem ní takhle trsají ti švábíci a vy si ale musíte rozebrat. V té hře každý má 13 karet. Stejné u rodničky do 13, každý má stejný set. Přesně tak. A postupně mu přicházejí na ruku a každý kolo musí jednu z nich zahrát na tajněčku takhle. Takže tady je Aaron, tady jsem já a tady je náš kamarád Pepa. A každý z nás už zahrál jednu tu kartu v tom daném kole. Naráz se to otočí. Tak. A Aaron má dvojku, to znamená, že jako první si může rozebírat tady ty švábíky. Já si teďka vemu čtverku, protože ještě žádnýho švába nemám a chci co nejméně trestných bodů, protože bodová hodnota toho každého švába na konci to prostě sečte, a kdo má nejvíc, nejmín, tak vyhrál, kdo má nejvíc, tak prohrál. Takže teďka se mi hodí ta čtverka. Já bych si vzal šestku, protože taky nechci moc z těch negativních bodů a na Pepu bys byla devítka. A teď ty švábíci, který jsme zahráli v tomhle kole, jdou sem a další kolo by se hralo úplně stejně. Každý z nás zahraje jednoho švába, podle jeho velikosti si vybereme, respektive v tom pořadí si rozebereme ty šváby, které jsou tady. A dejme tomu, že já bych v tom daném kole získal další šestku. A to je dobře, protože dva šváby, který dorazí na maškarák prostě ve stejným ohozu, tak to je strašný půjčvih. A oba dva utečou. Prostě a oba dva utečou, zvlášť teda v tomhle případě jsou to ženský princezny Leji. Tak ty by dvě princezny na jednom disco večírku. Princezna Leia jenom jedna. To by určitě nevydrželi, takže ty by určitě utekli. Ale uteče takhle úplně každá ta postavička. To znamená, že když už před sebou něco máte, jakože musíte mít, protože každý kolo nafasujete jednu tu kartu, tak se musíte snažit hrát tak, abyste si je spárovali a oni šli pryč. Ještě tam takový jako malej twist v kartě číslo 13, což je Elvis, král, který bere všechny karty. To znamená, ostatní nezbyde. Což se zdá jako strašná nevýhoda, ale když to zahrajete správně a ve správný čas, tak vám to může výrazně pomoct. Výrazně se to napárovat. Mně se na téhle hře, jakoby, ono to vypadá samozřejmě strašně jednoduše, ono to je úplně jednoduchá hra, kterou si zahrajete klidně s dětma. Na krabici asi bude mít něco o 8+, ale 6-letý dítě tohle jako zvládne. My to doma s 6-letou hrajeme úplně v pohodě, takže jako... No, jasný. Zároveň ale je to hra, kde se dá něco vymyslet. Můžete totiž třeba počítat karty, nebo minimálně aspoň počítat s tím, jako kdo ještě 13 má, kdo ji už nemá. A kdo co spároval, abyste věděli, protože my hrajeme 3 a já vím, že osmičky už byly spárovaný, protože Anakin 2 osmičky zahazoval, tak tuhle osmičku určitě nechci, protože už se jí nezbavím. Vím, že to si radši vemu 11, protože ta ještě nešla a tam mám šanci, že se jí třeba zbavím. Jo, a tímhle způsobem můžete z té jako na první pohled úplně primitivní karetní hry jako udělat něco trošku sofistikovaného, ale není to nutný, můžete to hrát prostě jako for fun. Jo. Ne, funguje to i pro hráče, už jsem to i zkoušel a byla to prostě sranda. Je to rychlovka, tak jak ty karetky prostě malý mají být. Za 15-20 minut bude hráno a sranda u toho.
Jo, v pravidlech jsou ještě, samozřejmě tam speciální pravidlo pro, no, speciální pravidla pro hru dvou hráčů, ale tohle bych fakt dvou jako nehrát. Ne, jako spousta, no. Spousta jiných lepších, který se dají hrát ve dvou her i karetních. A no třeba... pak těch sad je tam až 6, takže se to dá hrát až v 6. A pak je to teda mazec, jo, když to hrajete v tom větším počtu, tak nad tím trošku ztrácíte kontrolu. Ale o to větší je to pak sranda. Tak, ale zároveň pravidla nabízí další dvě varianty té hry, které jsou už jako malinko, jako ještě, jsou, ještě to posunují kousek dál, aby to bylo ještě jako sofistikovanější, aby se vám to tak rychle neohrálo a ještě se tam počítá nějaký jako počet her musíte odehrát a podobně. Takže tam i jako malý bodový zisky v těch kolech potom můžou ve finále dělat velký rozdíly a to si docela jako rád zkusím někdy to jako plnou hru, kdy se hraje na tolik, kolik je hráčů vlastně. A asi bych to tady tuhle variantu hrál třeba v těch 3-4, takže se tam nad tím máš relativně velkou kontrolu. Každopádně ani malý hry nemusí být blbý. Přesně. To jsme vám chtěli ukázat tímhle videem. Hrajte hry všechny možný a klidně si zkuste Disco Šváby, protože prostě je to zábava. A já si. Ano. Čau. Mějte se, hrajte diskovky. Čau.